Hlučínská lilie je pojem, který je znám nejen taneční veřejností. Jako každý rok jsme přivítali Hlučínskou lilii tady u nás v Hlučíně a je to soutěž v tanečním sportu pro tanečníky v latinskoamerických a standardních tancích. Do Hlučína se sjeli stovky elegantních tanečníků a jejich neméně půvabných tanečních partnerek, aby se utkali ve standardních a latinskoamerických tancích. Na tanečním parketě se představili páry ve více jak 30 jednotlivých kategorií. Letos nám přijelo 350 párů tady na tenhle první soutěžní den. Zítra očekáváme nějakých 200 párů dospělých a seniorů, takže uvidíme, jak to dopadne. Máme dneska dlouhý den, začali jsme teďka v 8 ráno a končíme až v 9 večer. Některé páry mají už bohaté zkušenosti, pro jiné byla Hlučínská lilie taneční premiérou. Máme tady spoustu kategorií, udělali jsme opravdu velkou soutěž pestrou pro všechny, jak pro soutěžící, tak pro diváky. Máme tady 51 kategorií, dneska se bude soutěžit v 32 kategoriích. V letošním roce byla soutěž z technických důvodů přemístěna do prostor sloužící sportovním účelům, což ale nijak neubralo na komfortu pro soutěžící, fandící rodiče a další hosty. Letos jsme výjimečně tady na hale sportovní v Hlučíně, protože, jak víme, kolem kulturního domu probíhají revitalizační práce a bylo by to dosti nepohodlné, aby jsme se tam nějak umístili s touto zahraniční soutěží. A jsme nakonec docela rádi, že to dopadlo takhle, protože počtu dnešních párů, který právě máme dnes, a to je těch 350, by jsme soutěž asi na kulturním domě nestihli, protože máme tam přece jenom menší taneční parket, tady jsme se mohli roztáhnout krásně a pustit na taneční parket více tanečníků. I pro diváky zřejmě to bude pohodlnější. Doprovázející dospělí hlasitě povzbuzovali své favority. Porotci neměli snadný úkol, posuzovali jak technické provedení jednotlivých kroků, tak držení těla, rytmus a celkový dojem při tanci. Tato soutěž by nebyla bez finanční podpory různých sponzorů. Samozřejmě musíme zmínit Moravskoslezský kraj, který nás výrazně podpořil, firma Ginger, docen nám věnovali, ceny pro soutěžící nám věnovali, Tara Pyrotechnika, Tomáš Traub SRO, stavební společnost, a musím hrozně moc poděkovat rodičům, kteří tuto soutěž pomohli připravit, a nejenom, že ji pomohli připravovat, ale taky sami investovali svoje prostředky a dovezli spoustu cen pro soutěžící, takže nejenom, že jsme se snažili, aby měli pěkný prostředí, ale aby jsme těm dětem mohli taky něco dát. Z Hlučína, Radana Doležilová.